Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a konečně vás můžu přivítat tady u toho unboxingu věcí a dárků, který jsem dostal na Craftconech v Praze a v Ostravě. Vím, že to trvalo dlouho, hrozně moc za to omlouvám, ale prostě jsem ťuňťa a nedokázal jsem to natočit dřív. Takže se na to asi hned vrhnem, nebudu to nějak prodlužovat. A první věc, která tady na mě kouká a kterou jsem dostal právě od jednoho z vás, tak je novej mobil, jakože what the fuck? Novej mobil Samsung Galaxy A5. Což je úplně megalibovej mobil. Já opravdu, když jsem to rozbal, tak jsem nevěřil svým očím, že je někdo takový blázen a prostě mi pošle mobila jako nový úplně. Co to je? Jako co se děje tady? Vy jste se úplně zbláznili. Je úplně novej, tady vidíte, že má na sobě ještě nějakou tu nálepku. A vlastně úplně celokovový, já jsem se koukal, abych vám o něm teda, když už jsem ho takhle dostal, abych vám o něm něco řekl. Je celokovový, má úplně luxusní foťáky na selfiečka, ten přední má 5 megapixelů, zadní má 13 megapixelů tuším. A je skvělý, že on vlastně vás může vyfotit i pomocí nějakého hlasového povelu, nebo i nějakého jakýhokoliv zmáčknutí toho displeje, to si prostě můžete nastavit, takže to je úplně skvělá věc, jinak je to 5-palcový mobil, 5-palcový displej má. Co je ještě důležitý říct tomu mobilu, tak má takovou speciální vychytávku, protože určitě znáte takový to, když jste v nějakém prostředí, kde je velký jas nebo kde je velká tma, tak se vám přizpůsobuje displej, ale tady ten mobil umí přizpůsobit i zvuk, což je úplně epická věc prostě okolního prostředí a mimo jiné umí přizpůsobit i barvy, takže tohle to je opravdu výborný a jinak samozřejmě disponuje LTE internetem, takže na něm můžete lítat úplně tou nejvyšší rychlostí, která u nás v Čechách jde. A jestli jste mi sežrali, že jsem to dostal od fanouška, tak jste mi fakt skočili na špek, protože jsem si dělal srandu a tenhle ten mobil jsem rozhodně nedostal od fanouška. Nikdo z vás není takový blázen, aby mi poslal takovouhle luxusní vychytávku. Tenhle ten mobil jsem dostal díky spolupráci s firmou Samsung a moc jim za to děkuju, jsem za to moc rád, protože můj starý mobil už jaksi dosluhuje. Asi jsem si o tolik nevážil, tak tohle určitě budu. Děkuju moc a teď se jdem vrhnout za ten opravdový unboxing věcí od vás. Okidoki, tak mám tady toho hrozně moc, ale asi začnu po pořadě, jak jsem to vlastně dostával, ty dárky. Takže první si otevřeme dárky, který jsem dostal na pražském Craftconu a pak sem řekneme ty, který jsem dostal na ostravském Craftconu. Byť jeden takový speciální dárek a je to úplně největší dárek, který jsem kdy dostal, tak si necháme až na konec. Ale pojďme teda rozbalovat první věci z pražského Craftconu. Pro Pedra, počkej, co tam je, pro Pedra a Pedrouška, aha, tak tam bude asi něco to, já bych potřeboval nějaký nožík, kdyby tady po mně housenka, která dále na mě kouká i pro, ale, jo, tak, děkuji, tak já to rozbalím a mrknem se uvnitř. Je tam dopis nějaký. Já ty dopisy číst nebudu, to se omlouvám, ale někdy tam můžou být i osobní věci, takže to já si určitě v klidu přečtu potom. Každopádně děkuju Barče a Lucce z Velkých Popovic za... Tady za motýlka pro malýho Pedrouška, pravděpodobně doufám, že to. A pro mě, hele, já tady mám ještě arašidový mls. Ríša, arašidový mls, děkuju moc, díky. Další balíček z Prahy, tady je napsaný i nějaký jméno, který teda radši číst nebudu, protože by mohlo být i správný. Já se omlouvám, já nerozbaluju nikdy dárky, takže rozbaluju opatrně, já rozbaluju vždycky takhle. A se normálně dostal Hadry, jo, nebo to dostal můj syn, hele, to je normálně pro malýho Hadry. Ty krásu, wow, hustě. No, snad se mu tam vejde břicho, on je trochu tlustonkej teďkon. A tady FNF, tady dostal ještě dostal svetřík, tak hrozně moc děkuju. Tady není žádný dopis u toho. Tady není žádný dopis, tak doufám, že k tomu žádný nebyl přikládaný. Nicméně dotyčnému děkuju a kdybych náhodou ten dopis ztratil, tak se moc omlouvám, ale fakt toho mám hroznou hromadu. OK, prase. Počkej, a co tady má pod tím? Ty prase, počkej. Tak tady máme prase. Ježišmarja, já jsem se lek, jak jsi viděl. Jo, tak dobře, děkuji, to bude asi pro mě a tady to bude asi pro Pedra. A co tam je? Tak je to pro malýho Pedrouška, donate pro malýho Pedrouška 50 korun od Jakuba Diega F. Takže moc děkuju, Kubo, a tady to je ještě taky pro ně. Takže to je dárek, to není dárek pro mě, asi má unboxovat on sám, že jo, nevím, proč tady unboxuju já jako. Tady je kresba. Moje kresba, bohužel tady není podpis žádný, takže nevím od koho to je, ale každopádně moc děkuji, je to fakt luxus, je to fakt hodně pěkný, díky. Fotka s Falenkou a housenkou, co rýbuje, pustě, tady to je těžký, tam bude podle mě tam bude Nutella, podle mě tam bude Nutella. Je pravda, že jsem teďkon trochu pohubnul, takže je to fakt, že bych si ji mohl dát. To by normálně přežilo pár letadla, vás upozorňuju, tenhle ten balík, který je tak zabalený. Úplně jako, že se do něj dostat je opravdu umění.
ten jde to zvalil. Kdo to valil, ty krása. Počkej, tyjo, jak se do toho... Tak moment, hele. A dost. Tady musí nastoupit, když to nejde silou, jde to ještě větší silou. Výborně. Tak. A ano. Ano, je tam Nutella, děkuji moc za Nutellu, ta se vždycky hodí, díky. A pak tady jsou nějaký, pak tady jsou nějaký bombony, Malam, to palindrom, a Pedro žvejky, díky moc. A je tady pak nějaký vzkaz, pokud točíš video, tak tohle můžeš přečíst. Obsah Nutella, žvejky Pedro, košilka a svetřík, aha, tak už víme od koho to je, je to od Honzy, takže děkuju moc Honzo. A pokud točíš video, tak prosím pozdrav mého bráchu Ondru a mamku Janu, takže zdravím bráchu Ondru a mamku Janu. Také sledují tvá videa, taťka bohužel ne. A ještě prosím pozdrav mé kočičky. Pane Gurmár, kočičky, ale zdravíme. Tak zdravíme kočičky. Které sledují tvá videa se mnou. Mourek, Mikina, Míša, Iši, Kulička, Míca, Máťa, Mája, Maxík, Megí, Montík, Matýsek, Majda, Maruška, Tomík, Jerry, Mila, Tereska a Julinka. Tak je všechny zdravím, díky moc za děkuju. Rockstar Energy Drink, díky. Každopádně já moc energetiáky nepiju, takže si ho dá asi house na house. Pojď si pro něj, pojď. Je. Ne, Nutellu mi vrát, počkej, jsem ještě neunboxoval. Ta je, Nutella je od Michala, takže Michale, moc děkuju za Nutellu, díky. Pak tady mám můj nejvíc nejoblíbenější čokoládu, studentskou pečeť. A ta má jednu obrovskou výhodu, tato čokoláda, protože paní Pedroa nemá ráda rozinky. A proto mi nikdy tuhleto čokoládu neujídá, takže já i když přijdu normálně po 14 dnech domů, tak tam je pořád ten stejný kus, který jsem tam já nechal, takže strašně moc díky. No o týhletý čokoládě, byť jsem za ní moc rád to říct nemůžu, to asi zmizí dřív, než se na ní stěnu podívat, ale i tak hrozně moc děkuju. Lízátko. Náramek. Divný zvířátko, asi žirafa, pravděpodobně, a je to od Marti, takže děkuju moc, Martio, díky. Tady máme další obrázek, děkuji moc dotyčnému, tady je další obrázek, díky moc, děkuju moc. No OK, tím máme pražský kraftkon, kromě toho velkýho balíku za sebou, a teď se mrknem to, co jsem dostal na ostravském kraftkonu. Ten brumík jsem jaksi nedokázal dovést, takže ten brumík asi nepředám, ale ještě nějakou žvejku, takže díky moc. Tady tu Nutellu, ta je speciální tím, že jsem ji dostal při autogramiádě na ostravském kraftkonu, je od Jakuba a Kuba mi ji dával se slovy: dám ti pod podmínkou, že uděláš za Hauzem 7-sekundovou challenge. Takže pravděpodobně za Hauzem někdy se pokusíme, pokud teda se uvolí KV, tak pokud se uvolí, tak možná někdy se pokusíme natočit 7-sekundovou challenge. Myslíme si, že to půjde tak rychle, asi jako začneme vydávat Game Over, nebo jak dlouho o tom mluvíme, takže očekávej, že tak do půl roka, do roka by to mohlo být venku, doufám teda. Pak tady mám nějaký obrázky a já obrázky mám fakt rád, protože mi to přijde takový, jakože si s tím někdo dá tu práci a je to takový osobní hrozně a hrozně se mi to líbí, takže tady je obrázek od, pro Pedra od Šimona obrázek, takhle, děkuji moc Šimone. Další obrázek, ten jsme dostali s Hauzem společně, takže děkujeme moc dotyčnému, bohužel tady zase není podpis, takže Hauzi poděkuj. Díky. Dobrý. Tady je další obrázek, moje logo a takhle nějaký nadpis nad tím jako Minecraftový Pedro. A je tady ohnutý roh a píše se tady: promiň Pedro, ale nešlo mi to nakreslit. A Stelmachová asi je tam napsáno, tak doufám, že jsem to přečetl dobře, děkuju moc. Pak tady mám takovouhle taštičku, vidíte mě, takovouhle taštičku červenou, ve který byl tady ten dopis nebo tady ten vzkaz. A je to v podstatě od celý jakoby třídy, byť tady někdo je Sára, co tě nesleduje třeba, takže od Sáry to není, ale i tak děkuju všem. A přesně Sáro Denny, tady je napsáno dole, ale jinak je tady podepsaný fakt miliarda lidí, jako Kiki, Terka, Anička, Gabka, je, vy tam máte samý holky v té třídě, to se tady Vojtěch Bobeš má. Ne, každopádně moc děkuju první B8, 1B8, Ostrava, Hrabůvka, děkuji moc, a Pítačce teda. Je miliarda bombónů a miliarda žvejkaček, takže tady máme nějaký Pedro, jojo bombóny, dalšího bombóny, bompary a miliardu žvejkaček Pedro, takže
takovýhle těch to znáte. Takže hrozně moc děkuju celý třídě, díky moc. Dál jsem dostal další obrázek a tenhle ten je hodně libovej, nevím, jestli takhle to asi uvidíte. Tady jsem já dole, kdybyste to nepoznali. Tady je logo The Sims. Tady je potom vidět, jak vlastně malá Matilda v Simíkách rozbila ty záchody tři po sobě, kdo by to nevěděl. Tady je naše jakoby rodinka, to je Monika, to jsem já, to je Matilda. A tady je vlastně, jak jakoby Monika myslí na to zase, že rozbije ten hrad Matildě, protože Monika je agresivní blázen, takže proto děkuju moc. A největší obrázek, který jsem kdy dostal, tak je... Pedro v životní velikosti, až se mi nevejde do záběru. Prostě, takže moc děkuju. O, pro tebe od Nela a Luky. Děkuju vám moc, doufám, že jsem to tak nějak aspoň ukázal. A dovez jsem ho bez zdraví vlakem až z Ostravy, takže si to važte. OK, a my už se dostáváme na poslední balík, který tady dneska budu unboxovat, a na ten já jsem fakt mega jako zvědavý, co v něm bude, jo. Je to od Lucky a Natky, který už mi dali nějaký i dárky na Forfans a podobně. A tentokrát mi přinesli úplně největší balík, který jsem nedostal, mimo jiné mi přinesli tuhletu rolničku. A mimo jiné mi taky přinesli další hlášky, který já už jsem čet a udělali pro mě další hlášky, tady mám i vysvědčení od Lucky, to vám tady ukazovat nebudu. A mám tady hlášky paní Pedrové. Hlášky z mojí Grunex Let's Play série a hlášky ze čtvrtku s Pedrem. Takže já zkusím nějaký rychle jako vybrat, který bych vám tak jako v krátkosti přečet. No jasně no, klasicky no, klasicky dva smysly. V sobotu jsem ho postavil, no. Jako, no dobrý, no, tak fajn. Vrznul jsem ho tam. Vemte si koule, jdem se zpřátelit, ty vole, to je hrozný, ty vole. A teď tady mám hlášky paní Pedrový, tak to jsem zvědavý, jestli tady má ocásek. Jsem rád, že jsi všimla, drahušku. Nedělej mi ty milouny, aspoň mi je pohoupně nahoru. Jak tam má ty vemínka růžový, viď? On mi do toho šahá. Hustý, tak fakt děkuju moc. A tady je největší dárek, co jsem kdy dostal. Tady nahoře je mega obří lízátko, takže to já hned takhle sloupnu. Děkuju moc, super, já jsem zrovna nedávno viděl na Discovery, jak se tyhle lízátka dělají, je to fakt hustý. Krabici natoč tímhle směrem, OK, to mám správně, míří na mě, já se trochu bojím. To je zatím moje nějaká zrada, bacha na to. Hele, tady počkej, tady je nějaký vzkaz, ten asi bude vám. Frkačku zatrhu i hned po otevření balíku pro efekt, OK, to tady mám i text, jako co mám dělat, ne. Hustě. Je, tady jsem dostal, ty krása, hele, tady jsem dostal můj vlastní polštář, Pedro od Lucky a Natky, a tady je, ty jsi Eliman, hele, tjup, nice, Pedro, nice, tady jsou moje hlášky, hej, tady to je hrozně mega moc, ale, to je hustý, dopis, nelekni se, YouTube money, a mám míň, no, teď jsem přišel o nějaký YouTube money, ty krása, tak dopisy jsou, hele, hodně dlouhý, tak ty já vám číst nebudu, ty já si přečtu potom v klidu. Otevři co nejpozději překvapení. OK, tak to nechám tady a otevřím co nejpozději. Tady jsem dostal dva šoky, za který moc děkuju, teda taky Gold a Exotic perlivý, tak to my si když tak dáme s housenkou, jestli holky se nebudou zlobit, tak si dáme každý jeden. Já chci Exotic, jo? Tak. Pak jsem tady dostal. Je, hustě hrneček Pedro, nejlepší youtuber, děkuji moc s fialovým míčem na florbal, který je úplně nejvíc mega. Tohle je hustá věc hodně. Tady mám YouTube button za 300 000 odběrů. Speciální zlatý YouTube button za 300 000 odběrů. To je fakt hustý. Fakt hrozně díky, to je super tohle. To je super. Co je v tomhle tom? Já se cítím ty jako Vánocích normálně. To je fakt, tyjo, masakr. Pro paní Pedrovou. Ale já se podívám, co dostala. Paní Pedrová dostala. To dostala. Jo, aha, nějaký, tak to není pro mě. Já bych to chtěl nosit, jestli dovolíte. Tak děkuji moc, já to předám, děkuji moc. Tady jsem dostal duplo, to pravděpodobně bude pro malýho Pedrouše. Hustě, to je jakoby nějaká zmrzlina, která je pro Alfíka a pak nějaká taková mrkvička, takže to je takový speciální jako jídlo, takový pamlsky pro králíka. Je mi to jasný, to je pro viny, to je pro psa, chápu. Jsou nějaký úplně mega luxusní marshmallow, ty krásy. Hustý, jakože to jsou jako párky v rohlíku. Hustě, tak děkuju moc. Děláte si srandu? Ty kráso. Hej, tak jakože... A vy pak chcete, abych vypadal jako normálně? Podívejte, co tam je všechno, jo. Tady je Nutella. Já chci taky Nutellu, přesně tak.
Ale ne těch Snickersek, ty krása. Já miluju Snickersky. 1, 2, 1, 2. 4 je 6, 10 Snickersek. 10 Snickersek, ty krása, hustě. Tak v balíku byl ještě tenhle ten balík. Ty krása, a tady jsou další jako čokolády a bombony. Tady miliarda bombon, čínský polívky, ty krása mi to všechno dali. A tady ještě něco, tady je balík balíku. To je balík, toto je prosím balík v balíku, který byl v balíku. Jo, jedno tak, kdyby to někdo nevěděl. A v tom je Halls a hezky žvejky, samý žvejky a tikťaky a antiperle, ústě, antiperle. Poslední, co tady teda mám, protože tady bylo překvapení, otevři nejpozději, tak teda to otevírám úplně nejpozději. Ne, a tady je kresba, tyjo, hustý. Tady je kresba mě a paní Pedrový ze svatby. Tady je Pedro's Game, dobrý den ty parva. Tady jsou hlášky a nějaký jakoby zase takový jakoby obrázek, kde jsou vyobrazený moje hlášky a je tam Pampeliška a podobně. A je to teda od Natálky a já Nace i Luce nebo oběma prostě hrozně moc děkuju. Ty dárky jsou fakt super a líbí se mi, že je na holkách hrozně vidět, jakoby, že mě fakt sledujou a že to není jenom něco jen tak, že prostě ví, co mám rád a ví prostě, co mi udělá radost a podobně, takže hrozně moc díky. Samozřejmě nejenom holkám, ale i vám všem, hrozně moc si toho vážím. Jste strašně super, hrozně se omlouvám, že mi to takhle trvá, já jsem prostě hroznej na tohle. Ale věřím tomu, že aspoň vám to takhle udělá radost. Omlouvám se za ten šprým na začátku s tím mobilem a už to nebudu prodlužovat, mějte se fajn. Děkuju moc za zhlídnutí, pokud se vám unboxing líbil, tak rozhodně dejte like, budu za to moc rád. A my se tady teďkon zauzem jdeme omámit a opíjet a sníst tady miliardu věcí, protože tady toho máme fakt hodně a já nejsem lakomý, takže se s ním rozdělím, ale dám mu jenom jednu, tu Snickersku víc nedostane. Tureckou pečeť. Ne, turecká pečeť je moje. Tak jo, mějte se fajn a někdy příště zase, ahoj.